Vítejte u našeho tématu, které se dnes točí kolem dětí a obrazovek. Najít v tomhle světě správnou rovnováhu je asi jedna z největších rodičovských výzev. Tak se pojďme podívat, jak na to. Jo, tohle slýcháme asi všichni, že? Ty dnešní děti jsou přilepené k mobilům. Ale víte co? Možná to není tak úplně jednoduché a tenhle povzdech neříká celý příběh. Otázka je, jestli je to opravdu jen a pouze jejich chyba. Pojďme se na to podívat trochu zblízka. A začneme jednou scénou, kterou možná leckdo z nás vlastní zkušenosti. Takže, část první. Kdo za to vlastně může? Představme si takovou situaci. Otec ve vlaku snaží se zabavit syna, dává mu do ruky tablet a proč? No, aby se sám mohl v klidu dívat do svého mobilu. A přesně takovéhle momenty, často úplně nevědomky, formují to, jak děti vnímají digitální svět a jaké návyky si budují. A tomuhle se někdy říká digitální chůvička. Ruku na srdce, kdo z nás to někdy neudělal, že? Občas je to prostě záchrana. Ale je hrozně důležité, aby se z tabletu nebo mobilu nestal jediný způsob, jak dítě zabavit, když se nudí nebo když má třeba vztek. Jak říká Jiří Zounek z Masarykovy univerzity, rodiče si na to stěžují, ale děti to od nich většinou odkoukaly. Je to tak, výzkumy to jasně potvrzují. Děti jsou jako houby, nasávají to, co vidí doma. Takže ten první krok možná není kritika dětí, ale tak trochu sebereflexe. Dobře, jdeme dál. Část druhá. Jasná pravidla podle věku. Takže pro ty úplně nejmenší, tedy děti do 2 let, je to jednoduché. Doporučení světových zdravotnických organizací zní 0. Prostě žádné obrazovky. V tomhle věku potřebují pro svůj zdravý vývoj hlavně nás, živou interakci, ne blikající displej. Jakmile děti trochu povyrostou, tak mezi 3. a 5. rokem se doporučuje maximálně hodina denně. A co je důležité, nejen kolik, ale i co a jak. Měl by to být kvalitní obsah a ideálně, když se na to díváme společně s nimi. No a u školáků zhruba od 6 do 11 let se ten limit posouvá na 2 hodiny denně. Ale pozor, tady je důležitý detail. Do tohohle limitu se nepočítá čas, který stráví u počítače kvůli škole a úkolům. Tady to vidíme všechno hezky pohromadě v tabulce. Pro každou věkovou skupinu je tu doporučený čas u obrazovky a, co je neméně důležité, i doporučená doba pohybu. Je vidět, jak se ty poměry mění s věkem. U těch nejmenších žádná obrazovka a hodně pohybu, u starších se to tak trochu uvolňuje, ale ten pohyb zůstává naprosto klíčový. Přesouváme se do 3. části. A ta je možná úplně nejdůležitější. Nejen kolik, ale jak. Protože ty minuty a hodiny jsou jedna věc, ale druhá a možná ještě podstatnější je to, co děti na těch obrazovkách vlastně dělají. Je obrovský rozdíl mezi tím, jestli jen pasivně scrollují a koukají na krátká videa, anebo jestli třeba tvoří vlastní fotky, učí se vařit podle videoreceptu nebo hrajou nějakou hru, kde musí spolupracovat s ostatními. Jedno je pasivní konzumace, to druhé je aktivní a kreativní zapojení. A teď se na chvíli zastavme u videoher, protože ty mají často dost špatnou pověst. Ale ono to není tak černobílé. Dobře zvolená hra může paradoxně rozvíjet spoustu užitečných dovedností, třeba řešení problémů, nezávislost, postřeh a dokonce může sloužit jako fajn způsob, jak si odpočinout a zrelaxovat. 4. část se zaměří na roli rodiče. A klíčové slovo je tady rodič jako průvodce. A jak na to? Nejde o to být nějaký přísný dozorce, ale spíš parťák. A stojí to na 3 jednoduchých, ale klíčových věcech. Za prvé, opravdu se zajímat. Ptát se, co hrajou, co sledujou, proč je to baví. Za druhé, tvořit pravidla společně. Vysvětlit, proč třeba není dobré koukat do mobilu těsně před spaným. A za třetí, a to je možná nejtěžší, jít příkladem. Protože když my sami odložíme mobil u večery, je to víc než 1000 slov. Samozřejmě je dobré mít oči otevřené a všímat si určitých varovných signálů. Třeba když dítě začne preferovat obrazovku před kamarády, je podrážděné, když mu mobil vezmete, zhorší se ve škole nebo si stěžuje, že se bez mobilu nudí. To všechno můžou být signály, že se rovnováha začíná vychylovat. A jsme u poslední 5. části. A ta má název, který je dobré si zapamatovat. Rovnováha, ne dokonalost. A tohle je možná to nejdůležitější poselství na závěr. Dovolme si nebýt dokonalí.
V rodičovství a u technologií to platí dvojnásob, je snaha o 100% dokonalost strašně vyčerpávající a vlastně i nereálná. Takže, když se pravidla poruší, a ona se občas poruší, tak místo hledání viníka je lepší si o tom promluvit. Co se stalo? Proč? A jak to můžeme příště zkusit udělat jinak? Společně. Klíčem není nikdy nechybovat, ale umět si z chyb poučit a hlavně udržet si otevřenou komunikaci. A tak na úplný závěr jedna otázka k zamyšlení. Jaká jedna, klidně i úplně malá změna by mohla přinést víc rovnováhy do digitálního života právě vaší rodiny? Protože cesta nezačíná nějakou revolucí, ale často jedním jediným malým krokem správným směrem.